Já mám dotaz na paní Tylovou. Jestli máte ovečky stále, nebo jestli je pak někam odklízíte, nebo co se s nima děje? V pořádku. Dobrý. Tak to je tak, že ty ovečky byly najímaný. Já vím, že třeba na 11 mám pocit, že mají i vlastní, ale to je náročnější. My jsme se obrátili, to je ta první lokalita, byla stepní lokalita na Šabatce a tam byl nařízený, nebo nařízený po dohodě s hlavním městem, jsme usoudili, že by bylo potřeba tam udělat jako management, prostě to jako takový blbý slovo pro sekání louky, ale v podstatě to znamená, že to máte vysekávat, aby ty asertivnější druhy nepřerostly ty míň asertivní. A teď jsme spočítali, že to sekání by stálo asi 50 tisíc. Tak jsem říkala, ještě to je takový, opravdu bychom našli nějaký jiný způsob, takže to jsme prvně oslovili toho pasáka, tam to stalo asi o 15 tisíc míň a hlavně to bylo, že jo, úplně o ničem jiným. A pak jsme tedy ještě rozšířili ty objednávky na ty další asi 4 lokality. Měli jsme tam i konflikt s firmou, která vyhrála výběrový řízení na sekání a poslala na mě udavačský dopis starostovi, že jsem, no, tak jako udavač, mluvíme ve srandě trochu, jo, ale nicméně, když pán slyšel, že už 4. lokalitu budem pást místo sekání, tak mu trochu lupli nervy a napsal dopis starostovi, že používám technologie, které nebyly ve výběrovém řízení vybrány, které nebyly předmětem výběrového řízení. To je strašně rozesmálo, tak jsme mu potom dali teda nějakou, aby nebyla firma škodná, tam se prostě dá pracovat pořád, jo, na těch zelených plochách něco jiného a tady ovečky k radosti všech byly. Takže se to objednává, je prostě vysoutěžený pasák od hlavního města. A tento teda, takhle, ono to není úplně nejlevnější, my jsme měli takový dotazy, že by to mělo být úplně zadarmo, že vlastně ty ovečky žerou a pak, jako to je někde v těch horách. Ale je pravda, že v Praze musíte tam mít u toho člověka, tam je v Maringotce prostě celý den člověk se psem, přes zimu je někde musí mít, takže je to, ta částka prostě je určitá, není to zadarmo, není to jenom za to, že by se napásly. Ježišia, my jaderní fyzici jsme se už ledacos naučili, jo, ale jako ovečky jsem udělala nějak představě, že je to nějaký jeden druh, ale když si to dáte do vyhledávače, tak to za celou Prahu jako vyjede a tam určitě bude nějaký druh, ale... Já se ptám Tomáše, jaký má teď další cíl? No, můj další cíl bude, že pomůžu dětem ke splnění svých snů, třeba koloběžku, kolo, nebo co chtějí. A v podstatě, to vám stačí, nebo chcete víc? Jak to budeš dělat? No, čekal jsem, že se zeptáte. Takže já... V podstatě ji půjčím všechny věci na dělání křížal, naučím je dělat ty křížaly a oni prakticky budou dělat ty křížaly a dejme tomu nějaký pán přijde a tady vidí, je Pepíček si chce koupit kolo, koupím si od něj a přispěju mu takhle peníze na to kolo. Dobrý, super. Já bych se chtěla zeptat slečen na zeměloďku. V tom se teďka, vy tam v tom bydlíte, nebo někdo tam bydlí, nebo je to jenom prostě projekt, který se staví a pěstují se tam zeleniny a bylinky a tak? Jo, není to obyvatelný, je to vlastně o projekt celoročního skleníku soběstačního a je to v zahrádkářské kolony, takže jakoby cílem je zkoumat, jestli se dá v našich podmínkách celoročně pěstovat jídlo a zároveň, jak vlastně fungují ty soběstačné systémy za mě lidí. Takže tam nebydlíme a ještě to není hotový. Že v současnosti máme vlastně stěny a střechu a teprve budeme dokončovat skleník. A děláte nějaký třeba semináře pro veřejnost, nebo existují z toho nějaký výstupy, co jste teda zjistili z toho pěstování a podobně? Nebo?
No, děláme přednášky, když nás někdo pozve, a chystáme se i ve vile dělat nějaké jako strukturovanější semináře, ale zatím jako v současnosti se hlavně věnujeme jako zlegalizování celého projektu, co se týče stavebního povolení, takže výstupu bude spoustu, až tímhle procesem projdeme. Zároveň vlastně se snažíme dát dohromady nějaký tým lidí, který bude schopný vlastně lidem radit, protože jak je to koncentrovaný na nás, zároveň jsme za tu dobu rozjeli hodně dalších projektů, tak jsme trošku zavalení. Takže postupně určitě se budeme snažit, aby vlastně všechny ty výstupy z toho byly a aby prostě byla nějaká ucelenější jako způsob, jak vlastně těm lidem předávat informace. V podstatě je v tom i možnost toho vydělávání, ale my zatím nějak z nějakého důvodu jdeme furt dál a dál a je těžký jako tomu dávat tu strukturu, no. Děkuju. Tak. Já dneska pravděpodobně tady budu hrát roli takového enfant terrible, ne? Já jsem si panelovou diskuzi nepředstavoval takhle. Já jsem si panelovou diskuzi představoval tak trošku, že se podíváme na ty témata, které tady Tomáš představil. No, to znamená, ovečky jsou fajn, ale mě by třeba zajímalo jako od vás, od mých spolu diskutujících nebo spolu panelářů, jaká tedy je ta relace mezi penězma a úspěchem. Tady byla na začátku Tomáš mluvil o tom, že peníze jsou dneska výrazem úspěchu. No, a mě by zajímalo, jestli to pro vás taky tak je, no, jestli tedy ten úspěch je něco ideálního, no, jako já jsem to dal, jo, my jsme to, tvoje kavárna, no, jo, jo. A nebo jestli ty peníze, jak tam hrajou roli v těch vašich projektech ty peníze, no, tak to je moje otázka. Odpovíš si sám první? Výborný. Ne? A můžeš ještě, Jane, prosím tě, jak definuješ úspěch, o čem se to budeme bavit? Jestli to jsou výsledky? Že... Ne, úspěch je pro mě pocit. No? Úspěch je pro mě takový to uspokojení. Úspěch, uspokojení. Jo? Já vím, že jsem prostě správně, nebo že jako takový... Já, to je těžký, no? To je výborný, protože o tom se můžeme bavit. No? Pro mě úspěch, takový ten pocit, jo, já jsem správně. A teď je otázka, jestli je tohleto ideové, nebo nějaký, jestli je to pocit jen, anebo jestli se to projeví samozřejmě, když mám tučný konto tedy, jo, nebo vydělávám velký peníze, no, jo. A otázka, na co se ptáš, je, jsem úspěšný, pokud mám peníze, nebo já bych ještě potřeboval... Jaká je ta relace mezi těma, mezi náma, no, nebo u nás, jaký to je, jestli ty peníze pro nás jsou měřítkem úspěchu? Jo? Jak to měli v tom Forbesu, jakože... Přesně, no, samozřejmě, úplně přesně, no, úplně přesně, no, no. A já na to můžu rovnou odpovědět, no, že já vydělávám hodně peněz, no, skrz mý semináře a já je vydělávám by the way, jako, jak se to řekne česky, mimochodem, no, mimochodem. A já jsem zjistil, že já jsem třeba minulý rok jsem zjistil, že pracuji příliš, a tak jsem si dal takzvaný sabbatical year, to je rok, kdy se nepracuje, ale já jsem, protože pracuji strašně rád, tak jsem to omezil na 2/3 roku. A 2/3 roku jsem nepracoval a 1/3 jsem pracoval. Já jsem zjistil zajímavou věc minulý rok. Mně se vůbec nestenčilo konto, protože já jsem zjistil, že když já pracuji míň, tak taky míň utrácím, protože nejsem tak ve stresu. No, takže tenhle ten rok jsem si řekl, OK, tak nebudu teď 2/3, 1/3, jsem to otočil, takže mám teď 1/3 roku volnou a 2/3 pracuju, no, ale jsem strašně šťastný s tím. A ty peníze jsou pro mě jako, jak já bych to řekl,
když jdete na úžasný oběd a strašně vám to chutná a kromě toho je to ještě zdravý, no, tak asi takhle bych to popsal, jo? No, takže já nevím, kdo chce po mně o penězích. Tak mezi ekology se moc velký peníze neberou a ani jako ekologové to nemají jako cíl vůbec. No tak já jsem teda přišla z té jaderné fyziky, tam by se bývali možná brali, nebo teď to jako říkám trošičku, jako prostě u ekologů obecně to nikdo nedělá jako pro peníze. Jo, takový ty ekologové srdcaři. A prostě pro mě je úspěch, nebo to taky vyvinulo, jo, já když jsem teda opravdu, když mě bylo 20, tak jsem si nikdy nemyslela, že se, jako že budu dělat to, co teďka dělám a jako ovečky jsou hezký, to je jako by to hezký, ale já můžu říct, že jsem nezažila tady prostě tak šílený 3 roky, jako byly teďka v té komunální politice, jo, protože já když jsem předtím řídila nějaký úřad, tak buď byl ministr pozitivní, tak to šlo a byly nějaký dohady, jestli dostaneme víc peněz, méně peněz, tohle, jestli prosadíme, tohle jsem zavedla, tohle dělala jsem, prostě řídila jsem si, co jsem chtěla, odpovídala jsem za to a je to tak. Když to na té radnici, to je strašný, tam je prostě 9 radních, každý třeba po nějakých těch uskupeních někam tahne, teď jsou to šílený boje a vlastně jakoby občané si myslí, že za všechno můžete prosadit a pak se ukáže, že teda skoro nic, protože vás přehlasují a tak dále. Proto jsme taky z rady odešli v březnu, protože tam byly jiné věci, které jsme chtěli. Takže to jsem trošičku jako odbočila, že jsem chtěla udělat nějakou tečku pro ty, který chtěla jsem říct, zvlášť těm mladým, abyste se nedali odradit jako tou řečí, která byla teďka přede mnou, protože někdo ten stát musí řídit. To nejde jakoby říct, tak já si budu tady dělat, tohle je to hezký, třeba rozbije ty atomy, kdysi dávno, dneska pást ovečky, ale někdo to potom řídí a vidíme jako prostě těch 6 men, že ho jsme viděli, tak asi netřeba komentovat. A prostě vy, když se neúčastníte toho řízení, tak to přenecháte prostě těm, kteří jsou nějaký a můžou to táhnout i k tomu zlu. Takže pro mě jakoby je ten úspěch, když něco chci prosadit, a tady já jsem udávala takový jako drobnější věci, které dělají náš život, dělají ho hezké, je pěkný mít ovečky, ale jako my jsme tam dosáhli i třeba tady na radnici věci, jako že jsme zastavili jednu změnu územního plánu a soud nám dal za pravdu, protože prostě Central Group tam chtěl změnit místo rodinných domků, postavit paneláky, udělal chybu a prostě my jsme to shodili. To je pro mě pocit úspěchu. V té chvíli jsem fakt, když jsem byla u toho soudu městského a ta soudkyně, prostě bylo už vidět, že opravdu řekla, při procese byla vážná chyba, prostě to není možné jen tak na konci procesu si změnit rodinný domky na paneláky, tak já jsem fakt měla, chvíli jsem měla zase pocit, že ta spravedlnost, chvilinku, prostě někde zase je, jo. Samozřejmě čtete ty jiný kauzy, ty prostě asi jako lidi jste z toho znechucený, kde prostě prohrává jako ta spravedlnost. No. Tak jako samozřejmě mít peníze je dobrý, protože se nemusíte starat o to ostatní. Jo, prostě děláte to, co chcete a nemusíte přemýšlet, jestli budete mít na nájem nebo ne. To asi je. To je jakoby pro mě vlastně peníze znamenají tohle. Já i když jsem brala víc, tak jsem nikdy prostě nezačala dělat nějaký ty vypácký sklony, jo, jako rozumíte, chodit na golfový hřiště a podobně. A peníze jsem šetřila, aby až budou ty doby, kdy třeba budu v nevládce, tak abych nebyla prostě závislá na tom, že nebudeme mít prostě na nájem. Takže prostě peníze beru jako, prostě ten život, zvlášť ve městě, je, že jo, drahej určitým způsobem. A prostě ty peníze, když máte děti, a to taky nemůžou být, jo, prostě něco to stojí, ale není to prostě pro mě to měřítko, je to pro mě jako podmínka nutná, nikoli postačující a snažím se vždycky ty peníze, jak jste říkala teďka s tím nakupováním, to je přesně ono, totiž jakmile se dostanete do té mašiny toho nákupu. Já teďka z určitých důvodů jsem zase říkala, že trošku začnu šetřit, tak jsem přestala nakupovat skoro, mě se vždycky volají kvůli té kartě a říkají, to bude výhodný, za každý nákup prostě se vám ty peníze vrátí. Já říkám, já nic nenakupuju, jo, teda mimo nějaký prostě jídlo, nějaký nejnutnější a tohle jako v rodině, ale prostě
prostě důležitýho je něco jiného. A pro mě teda musím říct, že, a to se jakoby odvinulo od té vědkyně v těch 20, jako v tě, je to, že prostě prosadit nějakou změnu, a ať už je teda na té vyšší úrovni nebo nižší, prostě vždycky má cenu. Prostě takže udělat něco takového. Úspěch, když se podaří něco prosadit. Ano, úspěch prosadit něco, co já si myslím, že je dobrý. Samozřejmě někdo jiný si třeba myslí, že to dobrý není. Tak peníze to je to, co je potřeba pro to, aby člověk mohl prosazovat. To znamená nástroj, prostředek, ne cíl. Ano, aby mohl. Mně přijde důležitý se na peníze podívat jako na nástroj, který jsme si my lidi vymysleli pro to, aby jsme mohli směňovat. A jak tady Míša zmiňovala třeba Airbnb, i když to je třeba taky za peníze, že existují jiný nástroje, nepeněžní, že se dá spousta věcí sdílet, udělat si sám. A zaujalo mě taky, jak jste zmiňovali, s Janem jsme o tom jednou mluvili, že život ve městě je dražší než život mimo město. To jste si možná všimli, že člověk, když je ve městě, tak to je tady kafíčko, tamhle zákusek, tamhle svetýrek, tamhle něco. A najednou člověk se diví, že to je 100 korun, 200 korun, 300 korun, a najednou je to prostě všechno v pytli, co bylo v té peněžence. Tomáši, pardon, já mám pocit, že to souvisí samozřejmě i s tou rychlostí mimochodem. No. Já mám zahradu u Prahy v přírodě a když tam jsem, tak já vlastně vůbec nic nepotřebuju. No. Jo, takže... Pro mě ten peníze a úspěch, musím říct, že určitě ve mně pořád jsou nějaký jako starý dogmata a určitý pocity, který čas od času převážej a cítím se úplně ochromená, že vlastně jako nemám dost peněz a lidi kolem mě nemají dost peněz a všichni řešíme peníze a tak dále. Ale popravdě jsou to spíš momenty slabosti, kdy cítím, že potřebuju ještě víc zapracovat sama na sobě. A ne, a když budu pracovat sama na sobě, takže ty peníze budou zároveň přicházet. Mám to hodně propojený, že vlastně, když fakt člověk jako dělá, co ho baví, tak věřím, že ty peníze prostě jakoby přijdou. Ale rozhodně to pro mě není měřítkem úspěchu, protože ten úspěch, jak to říct, ten dobrý pocit spíš než úspěch, ten pocit, kde jako je člověk naplněný a cítí se dobře, tak teďkon nedávno jsem četla takový hezký dopis od jedný známý, nebo spíš takový shrnutí od jedný známý a tam píše, že činy, které končí v druhých, dovolují člověku překonat vnitřní utrpení a činy, které končí u něj u sebe, tak právě vytvářejí to utrpení. A mně to přišlo úplně nádherný, že vlastně jsem si uvědomila, to je to, co už dlouho cítím, že vlastně jako když pracuju na tom, aby prostě ostatní lidi kolem mě se cítili dobře, tak mě samotný je dobře, že to je hodně provázaný, že to souvisí s nějakou jako jednotou, že vlastně všichni... Končí baterka v nastuchátku, mi to pípá. Že vlastně všichni jako jsme propojení a tím pádem vlastně nejde ani tolik o to, abych já sama měla peníze a potom se cítila dobře, protože jsem úspěšná, ale spíš jako vytvářet nějakou atmosféru kolem sebe. A mám hodně teďka zajímavé zkušenosti vlastně s tím životem v komunitě, že vlastně to jde společně, jednak jakoby, že se cítíme dobře, když dílíme věci, když vlastně vnímáme, jak plejtváme míň, protože prostě nepotřebujeme 10 praček, ale jenom jednu, že nepotřebujeme všechny ty věci, ale stačí nám vlastně jedna, protože to využijeme daleko víc, než kdyby vlastně jsme bydali každý sám, ale zároveň vlastně i hodně jakoby ušetříme peníze a najednou jako pro ten život potřebujeme daleko méně peněz a vlastně jako mém takovém
trošku, nevím, jestli úplně cílem, ale hodně se vlastně snažíme o to vytvářet jako prostředí, kde vlastně ty peníze nebudou tolik potřeba, že budeme moct jakoby víc třeba vyměňovat služby, že prostě budeme vytvářet takové prostředí, kde lidi budou moct naplňovat svůj tvůrčí potenciál, to, co je opravdu baví, tak aby mohli dělat a vlastně těm zároveň prospívat jakoby dalším lidem a může to být úplně cokoliv, co je baví. Já nevím, někoho baví dělat grafiku, tak prostě vlastně o tom je i hard hodně. Hard je nabídka těchto z těch služeb, tak vlastně něco na podobném principu se snažíme hodně podporovat vlastně s lidma z Vily a země loďky. A tak nějak postupně se to někam hejbá. Hodně lidí se kolem nás koncentruje a to vnímám jako jakoby důležitější než to, jestli my máme peníze, ale zároveň vím, že ty peníze jsou potřeba, aby jsme se mohli rozvíjet, takže teďkon to máme jako téma ve Vile v podstatě. A nějak vnitřně cítím, nebo věřím, že to přijde, že prostě jakmile se víc specializuje, nebo nebudem tolik lítat ve hvězdách a v oblacích, takže ty peníze prostě budou přicházet. A s tím Airbnb v podstatě to i tak bylo, že když to byla, když jakoby jsem potřebovala ty peníze, tak úplně náhodou jsem to objevila, náhodou jsem to tam dala, ten byt, a vlastně náhodou my potom začali psát lidi a potom se to postupně rozjelo a jako cítím, že to bylo to, co jakoby mi vesmír dal, abych mohla dělat to, co opravdu potřebuji. Kdybyste, jinak mě teď napadá, chtěli někdo skákat do řeči, tak hned zvedněte ruku a já po vás hodím mikrofon. Já bych chtěl teďka skočit do řeči, můžu? Mě vždycky zaujme, když někdo v našem světě přemýšlí o tom, že nemá dost peněz. Mně se to taky týká, taky občas přemýšlím, že mám málo peněz. A nadchne mě to, zaujme mě to, protože já mám dost blízko k subsaharské Africe a vím, že tam běžný příjem roční na rodinu je $200. Krát 20, spočítejte si to. S tím, že mnoho věcí tam stojí stejně jako u nás. Oni si spoustu věcí udělají, oni žijou v té komunitě, jak o tom mluví Míša, což je výborný a myslím, že v naší části světa dost přehlížený způsob ještě toho, jak to otroctví peněz trošku omezit. A myslím si, mám pocit, že slovo komunita je trochu zasmrádlý tady v naší postkomunistické části světa, že to nemusí nutně být něco jako, že to může být jenom to, že znáte líp sousedy. Což je třeba teďka moje cesta, že my jsme se nastěhovali do domu, děláme teďka první sousedskou slavnost v Komořanech, dáváme tam dohromady, zkoušeli jsme ten herd, ale nějak nám to nešlo na naše potřeby a dáváme dohromady jednoduchý Google Docs, kam si píšem, kdo co vlastní, aby jsme si to mohli půjčit, že víme, že tamhle ten soused má šroubovák, tamhle ten má kleště, tamhle ten má sekačku. Že je spousta prostě malých kravinek, který člověku můžou pomoct v tom, aby nemusel vydělávat. Což pak člověka strašně osvobodí, že, jak o tom mluvil Jan, že si prostě fakt může pracovat pro radost. A pak mi taky přijde, od Míši jsem zaslech, že když je člověk naplněný, tak nepotřebuje se naplňovat zvenku, že jo? Ať už to jsou svetříky, kávičky a jiné blbosti, různé hračičky, když prostě je naplněný tou prací. A mám pocit, že zase žijeme v systému, který toho trošku zneužívá, že když se podíváte na naplněný smyslu plnost, tam myslím, že je důležitý aspekt, čím smysluplnější práce v našem systému, tím hůř je honorovaná. Všimněte si, kolik berou učitelé, kolik berou zdravotníci, kolik berou řidiči, kolik berou zedníci, blablabla. Koukněte se, kolik berou finanční poradci, makléři, já nevím, co všechno. Zase, protože tam je prázdno, tam je potřeba, to by nikdo nedělal, když by tam nebyly ty peníze. Tak to je takový paradox, který já pozoruju, který mě osobně nesedí, který si myslím, že budeme muset popravit. A myslím si, až těch 98 umělých peněz ze stovky, až to praskne jednou, tak se to stejně nějak vyřeší. Tak kdo chce skočit do řeči, nebo kdo pokračuje? Andrea.
Já si u sebe uvědomuji, že jsem hodně v tomhle směru a v téhle otázce na začátku nějaký své vlastní cesty. Že dlouhodobě, co jsem prostě, že pracuju v sociální službě, tak dlouhodobě jsem měla takovou svoji myšlenku, že vlastně člověk nemůže mít všechno. Může být buď to krásný a bohatý, ale nemůže být chytrý a tak dále a tak dále. Ale dá to všechno dohromady, to je prostě na téhle planetě úplně nemožný. Takže jsem se nechala touto myšlenkou se uspokojit a byla jsem šťastná, že dělám práci, která mě baví. Dejme tomu, potkala jsem toho muže, kterého jsem si nějak vysněla, mám s ním ty tři kousky a všechno dohromady tak jako hezky, harmonicky zapadá. A vlastně mě o tom, že to tak není a nechci, začaly přesvědčovat až ty složenky, od kterých Tomáš často rád mluví. A uvědomila jsem si, že takhle mi to už dlouhodobě nemůže vyhovovat. A úplně paradoxně, to ani nebylo jako právě z potřeby mý strany, že bych měla pocit, že když nemám svoje troje lodičky na svoje 43, že jsem ztracená v téhle společnosti, ale začaly to ode mě chtít vlastně ty moje děti. Jakože, jak to, že nemáme tu televizi, jak to, že nemáme to auto, jak to, že tohle. A nejdřív jsem se jim snažila jako ale postojem svého věku vysvětlovat, že to skutečně není potřeba. Potom jsme nějaký auto favouška našeho dostali a televizi zakoupili, protože to odlišování bylo prostě už tak velký, že jsme si řekli, že tohle je lepší. A vlastně až poslední 3 roky, vlastně jako tak nějak od dalšího toho 3. těhotenství si uvědomuju, že mě už ale není dobře s tím obnosem peněz momentálním, který máme a s kterým je opravdu často dlouho do výplaty. Manžel pracuje v pasťáku, takže jsme oba dva podobně naladěný a máme zase pestré večery, že si máme o čem povídat. To je jako hrozně dobrý, jenom u toho teda neusrkáme tu whisku, ale máme mátový čaj. Ale já to nechci všechno vůbec jako zlehčovat, jenom chci říct, že já ve svých, já nevím, to si nevím, jestli se to má říkat nahlas, ale 30 třeba 9, jsem, nebo opravdu, teď nevím, říkali mi to, tak já vlastně teprve 3. rok po těch penězích toužím a ještě jsem si k tomu jako ani nedošla, řekla bych v zásadě svou potřebou. No a takže jsem ráda vůbec za všechny ty myšlenky, co tady jako vznikají, jsem ráda za občasný moje, že žárlím, závidím, jsem naštvaná, jsem stekla a to ve mně prostě jako probouzí nějaký procesy, který prostě uvažují jinak. No a pak je tam taková ta druhá strana, že už se mi nechce práci věnovat víc času na úkor té rodiny a zároveň nechci dělat žádný práce, který by mi ale nedávaly ten smysl. Já teda ještě navíc teda jsem tak postižená z toho ústavu, že ani o tom úspěchu jsem nikdy neuvažovala, že mě jako hrozně bavilo, když to plynulo, když jsem mohla být ve společenství lidí, kde mi bylo dobře a těm lidem bylo dobře. No a takže já vám k tomu neumím, prosím vás, nic říct, protože já jsem úplně na začátku, ale už teď vím, že budu jednou děsně bohatá. A když to nebudu já, tak to bude moje nejstarší dcera Agáta, která už od toho miminka ví, že jí baví, když jí pohladím a dám jí pusinku, ale ještě by k tomu něco potřebovala. Nějaký třeba dárek nebo něco jako dalšího. A myslím si, že i když je zcela jiná než já, takže mě to jednou naučí, ale to bude ještě za dlouho. Tak. Pokud není dotaz, tak já bych k tomu ještě, to mě docela zaujalo, co jsi říkala, já bych k tomu řekl ještě takových nějakých pár maličkostí. Já pracuju poměrně dost často, dělám semináře právě na finanční přesvědčení, to znamená konstelace finančních přesvědčení. A my tam pracujeme právě s tím, když přijdou lidi a řeknou, já prostě nevydělávám peníze, protože já si to nedovoluju, nebo já mám málo peněz a nedostatek a tak dále. Takže s tím nedostatkem my v těch seminářích často pracujeme. No jo. A já jsem tam vypozoroval takovou zajímavou věc. No. Když já mám nedostatek, tak když já jsem proti penězům, no, nebo pokouším se omezit mé výdaje, tak stále ve mně hlodá ten nedostatek, takže já vlastně se nikdy neuvolním jako. No. Já když jsem přišel z Německa před 12 lety do Česka, tak já jsem v Německu nevydělával moc a já jsem předtím řekl, že tady jako vydělávám hodně, ale jako hodně v relaci asi nás, jo, takže určitě se nedá, nemůžu srovnávat s nějakým, tak s těma miliardářem, už vůbec ne, no, ale no,
A já, když jsem přišel do Česka, tak já jsem tenkrát ještě byli eura byly. A byl vysoký kurz, no, to znamená nějak 36 korun za euro. A já jsem si vyměnil eura a teď jsem měl skutečně totální tučnej svazek bankovek v kapse. A ačkoliv to bylo jedna ku jedný a ty džíny tenkrát tady stály zrovna tak, jako v Německu, neli víc, tak já jsem měl pocit, že mám hodně peněz. Já jsem najednou měl dostatek, jakoby pocit dostatku, dokonce pocit přebytku. A tohleto ve mně jaksi uvolnilo nějak to, že já si to můžu dovolit. A tenhle ten pocit je strašně důležitý, protože když já ho nemám, tak já budu stále jaksi mít pocit nedostatku. Tak to jsem chtěl ještě říct k tomu, co a zase na druhou stranu je tam zajímavý fakt, protože ten nedostatek, případně dostatek, případně přebytek, hojnost, já nemusím mít vždycky jaksi skrz ty peníze. Určitě to víte, ty máš 3 děti, no, a když seš s nima, tak ty děti tě naplňují pravděpodobně, nevím, teď hádám, jo, ale naplňují tě takovou hojností, že ty botičky třeba zrovna nejsou úplně na tom prvním místě. No, a já jsem zjistil, že ta hojnost, kterou my potřebujeme, aby jsme měli přebytek, tak nemusí být vždycky jen skrz peníze. Může být taky, když se zamilujete zítra, no, tak k tomu nepotřebujete žádný veliký prachy. Zatímco když vás zítra partner nebo partnerka opustí, no tak začnete konzumovat, no, protože máte nějaký něčeho nedostatek. Takže to jsem chtěl ještě říct k těm penězům. No. A já můžu taky skočit do řeči. Mě zaujalo tam dvě věty. Teda, kdybyste někdo chtěl skočit, tak abych nemluvil furt. Člověk nemůže mít všechno, mě zaujalo. Tak mě taky vždycky to mít, from, mít nebo být, že prostě můžeme být a můžeme mít. A teď pro mě je vždycky otázka, co já vlastně potřebuju, co vlastně chci mít. A pak ty jsi to krásně taky říkala, že si začala toužit, nebo je to 3 roky, co začínám toužit, že je rozdíl mezi hladem a chutí. Já dost často používám, že si myslím, že tam je vidět ten rozdíl, že určitý věci fakt potřebuješ a po některých věcech toužíš. A toužíš, nebo aspoň já po nich toužím, protože jsem součástí nějaké společnosti, kde se touží po těch věcech. A teď, když vidím ty sousedy v těch velikých autech a já mám pořád to obouchaný, tak si občas taky řeknu do pytle. A že je tam prostě rozdíl a že ta většina mně přijde jako řeka, střední proud a že to člověka strhává. Že když víte, že vlezete do řeky, že to člověka prostě může strhnout. A stát na břehu té řeky, to může být jako, proč stojíš na břehu? Ty jsi divnej. Pojď. No, takže tak, no a pak ty děti versus peníze. Já mám takový moje současný téma, mám pocit, že peníze nám chemicky dělají trošku něco jiného, než nám dělají děti. A jako dost něco jiného. A že u těch dětí je to daleko větší hloubka a blízkost a ty peníze jsou jako kafe. Určitě, ale může to být náhražka. Jo? Ty peníze to je jako droga. Droga ano. Taky dělá něco chemicky jiného, než to, co my skrz tu drogu nějak jaksi nahrazujeme. No? Chybí mi energie, dám si kafe. Přesně, chybí mi blízkost, přesně, tak jdu přesně, makat. No, přesně, jo. Děkuju. Tomáško, já se zeptám tebe, jak ty se díváš na peníze a na úspěch? Jaký na to ty máš pohled? No, já jelikož ještě k tomu vlastně nemám co říct, protože ještě prostě o tom nic moc nevím. No to už jsi vydělal peníze, no. No to jo. No, já beru úspěch tak, že třeba když posílám lidem ty balíčky a oni to dostanou, otevřou tu krabičku, tam vidí ty křížalky s čajem a řeknou yeah. A vlastně za to jsem rád, že vlastně takhle tím lidem dělám radost a sobě dělám úspěch. Mm-hmm. I radost. A vlastně peníze, to já to beru, že když jsem měl ty peníze, tak jsem si koupil všelijaký věci, bonbonky, lízátka a tak dále a tak dále. A potom jsem vlastně zjistil, k čemu mi ty peníze jsou. Když vlastně třeba potřebuju kamarády a rodinu, a nic jiného. Tohle je na potlesk tedy. A
teď vlastně už ani nevím, jakože co s těma penězma, že mi nějaký zbyly, furt přicházejí, takže já za ně vlastně platím dobírku a chodím s rodičima do kina občas. A pozveš je do kina. No, tak jako za pomoc, že jo, bych to bez nich nezvlád. No a vlastně nevím, k čemu bych ty peníze potřeboval potom, když už vlastně je na světě asi tak no dost málo potřebných věcí a ty peníze, jelikož se furt tisknou další, tak ztrácejí tu hodnotu. Takže to si myslím, že prostě pro mě peníze nejsou ani moc důležitý. Já jsem jednou, to už je dávno, dělal konstelace se školou v podstatě na základní 9leté škole s dětma. No. A já si pamatuju, že to pro mě byl krásný pozitivní šok, protože když děláte konstelace s dospělýma lidma a je tam někdo vyřazený z toho systému, z toho rodinného a tak dále, no, tak skutečně si tam stoupne někam do kouta a teď v podstatě jo, říká, to jsou nějaký idioti a tak. A ten systém, ta rodina říká, no toho nechceme a tak. A tohle z toho děti mají ještě absolutně zdravý smysl pro sounáležitost. A když se tohle stalo v té konstelaci, tak ty děti, které stály v té skupině, v tom systému, říká, co tam dělá, jo, a jde k nám, proč si s náma nechce hrát? A on se okamžitě otočil a přišel a bylo po problému. A tohle je možná to, co my neumíme jako dospělí a co my potom nahrazujeme nějakým konzumem a nějakýma penězma a nějakýma nesmyslnýma miliardama, který vlastní nějaký oligarch, jo? Má jachtu, ale je sám v tom světě. Jo? A díky moc za to, co jsi řekl, to mě jako fakt úplně dobrý. Mě tady k tomu napadá, jsem měl možnost hodně cestovat po světě a na těch cestách jsem vždycky se ptal lidí několik otázek a jedna byla taková, jaký mají největší přání. A bylo zajímavé, jak se to měnilo, že v Egyptě všichni se chtějí oženit, vdát, protože na to šetří 10 let, ale v Mexiku, a byl jsem hodně jako v místa, kde moc turisti nejezdí, nepamatuju si, že by mi někdy někdo řekl, že jejich přání jsou peníze. Jeden můj kamarád Číňan, takový hodně úspěšný, tak ten říká, já chci čas. Je úspěšný a nemá čas. Takže jako pro mě na těch cestách jsem si uvědomil, třeba když jsem měsíc v Kalifornii, pak jsem přijel do Mexika, jste v jiném světě. A ty Američani, jako tam bylo strach, tam jsem necítil jsem nějaký štěstí. Přijedete do chudého Mexika mezi chudý nějaký Indiány tohle, a tak šťastný lidi, kteří nic nemají, takže pro mě jako, ani třeba v Indii, nikdy jsem necítil, že to jsou chudáci. Já jsem viděl krásný, šťastný lidi. V porovnání s náma, s většinou z nás, když žijeme tady v tom civilizovaném světě, kde máme všechno, na co si vzpomeneme, ale já jako to štěstí bohužel jako nevidím. A to si myslím, že je takový, že vlastně je to hrozně relativní a samozřejmě za peníze, to víme všichni, si štěstí nekoupíme, jenom je to takový, že potom člověk, když už má ty peníze, tak pak stejně buď zjistí teda, že to není všechno a začne něco dělat pro druhý, což třeba v té Indii se často děje. Takže je to pro mě peníze a já to mám tak, že já jsem nikdy vůbec nepřemýšlel o peníze, jako pro mě peníze je něco takového, jako nemám k tomu dobrý vztah, že mě vadí ty banky a ten jejich systém, že když si to tam dám, tak ještě za to platím, tak to úplně nechápu. Ale zase to mám, že ať chci, co chci, tak to vždycky přijde. Jako když to potřebuju, tak jako jenom to vyšlu a přijde to v nějaké formě a není to o tom jako mít, získávat peníze. Jako je to tak jako, asi je to o tom, jaký člověk má k penězům vztah, kdybych jako je chtěl víc, tak jich budu mít mnohem víc, ale nevím, jestli bych byl šťastnější. No. Takže já to vnímám, nebo to je můj takový spíš příspěvek, ani ne otázka, nebo jak, co vás dělá šťastný.
To já jsem chtěla říct přesně takhle, protože tady to, ale já mě jako nenapadlo, že by to někdo i mohl myslet, že jakoby, když jsou úspěšní a mají ty peníze, že jsou šťastní, jo, že to vůbec jako není to rovnítko, to je úplně, to já si myslím, jednak si myslím, že u těch lidí funguje, jednak já si osobně myslím, že je tak, jak vy jste to řekl, že prostě štěstí je nějaká určitá, jako nechci říct, že vlastnost, nebo teď bych to asi řekla fyziologicky špatně, ale určitý chemismus, prostě jsou státy, které nemají nic a jsou vlastně ty lidi šťastnější než, já třeba jsem byla, viděla to v tom Egyptě, tak první dojem prostě jako, když jsem byla na první návštěvě, tak jsem byla trochu zděšená. Pyramidy mě vůbec nezajímaly a viděla jsem tu bídu. Když jsem byla na druhý návštěvě, tak vlastně už jsem tam byla s konzulkou, která ty lidi znala a už jsem vlastně viděla jako vlastně ten jiný pohled jejich, že opravdu vlastně můžou být šťastný, samozřejmě, když prostě pak nastanou pohromy nebo, jo, tak myslíme prostě v normálních podmínkách, jo. Tak si myslím, že naopak ještě ty lidi, co mají hodně peněz, dost často, protože jako je získat, prostě je, to je prostě to pořád usilování a furt nejsem šťastný, protože ještě ten milionek nebo miliarda nebo tohle ještě není furt moje, jo, takže to si myslím, že vůbec není jako rovnítko, že prostě že kdo má peníze je šťastný. Já jsem si zavedl takový termín dopaminový a oxytocinový národy, protože když studujete úspěch chemicky, tak zjistíte, že tam je zatím primárně dopamin, což je látka, kterou dostáváme i z čehokoliv jiného, na čem můžeme být závislí, kavčo, automaty, sex a tak dále, z úspěchu, prostě co se vám podaří, šup, dopamin. A funguje to v zásadě jako kafe, rychle nahoru, rychle doru, není to ta vnitřní energie. A oxytocinový národy, to jsou takový ty Egypt, Mexiko, Afrika, takový ty na jih od Alp, který umějí víc být, než že by potřebovali mít. A oxytocin je látka, kterou dostáváme z doteků, lásky, blízkosti a je to zároveň látka, která tlumí dopaminové závislosti. A to je moje právě taková věc, o které si teďka hodně přemýšlím, jak důležitý je si dát vztahy na první místo, obzvlášť tady v naší kultuře, kde nás tady, víte, že už máme 6 miliardářů, já vím, že tam ještě nejsem, takže já fakt musím, abych byl hodnotnej. A čím víc budu někde ťukat, něco někde vyrábět, tak o to míň budu s lidma. Akorát pak nebudu mít ten oxytocin, budu mít prázdno a budu se snažit naplnit tímhletím dopaminem. Tak to mě k tomu napadlo. Můžu teď otázku, že na to byla jedna z věcí, na kterou já jsem se dneska chtěl zeptat. Jak komunikujete se zákazníkama? Vím, u Tomáška ten o tom mluvil, to je prostě primárně Facebook. S tím, že každý potřebujete zákazníky, myslím si. Eva má svý voliče, Tomášek má svý lidi, který potřebují čaj a křížalky, Jan lidi, kteří si kupují jeho knížky a semináře, Andrea lidi, kteří chodí k ní do kavárny, předpokládám, jsou jako primární zákazníci. U Míši jsou to asi lidi, kteří zajímá tenhle ten životní styl a vůbec to, tenhle ten druh stavění. Jak na to jdete? Jo, v tom klasickém světě se dělá reklama, tisknou se letáky a nějaký tyhle ty kravinky. Jak to děláte? Jaký tam máte typy, zkušenosti? Co byste mohli doporučit? To je, to je prostě ta politika má nějaká pravidla, jenom musím říct ještě k těm penězům, když máte ty peníze, tak můžete udělat hodně věcí. Podívejte, prostě Babiš tím, že má ty peníze, tak prostě se mu podařilo prostě dostat se do té vlády, dát tam některý kladný lidi, nebo já to nechci jako hodnotit, ale zatím jsou prostě ty peníze, jo, takže kdyby někdo skvělej měl ty peníze a dokázal by prostě to v té politice získat a udělat tam fakt dobrý věci, bylo by to dobrý, jo, takže peníze nejsou jakoby úplně fuj, jo, když by byly v pravých rukách, tak by to bylo dobrý, ale jinak v té politice, protože já jsem vlastně teda mluvím o tom, co bylo v té politice, tam je to velice těžký, protože když ty peníze nejsou, tak vlastně ty myšlenky k občanům nedostanete. Na komunále, já teda hrozně ráda mluvím s lidma, jako já mám ráda takový ty akce, prostě cítím prostě, tak já jsem vždycky nabitá z těch akcí, jo, protože jsem jako dost silná část, nebo převážila ve mně ta extrovertní stránka, jo, já jsem kdysi dávno byla introvert, což je možná
jako nepochopitelný. Ale setkávání s lidma? Že no, takže vlastně já způsobem. Jako se tím nabíjím. Vím, že jsou lidi, kteří jako se tím nenabíjí a tím vlastně jsme se potkali s Tomášem na různých akcích, že jsem zavedla znovu takový tradice různý slavení svatýho Václava, svatýho Martina, jezdili jsme tam na koních a prostě jsme, jako opravdu jsem komunikovala s lidmi, ale je pravda, že to je příjemný, hrozně ráda to dělám, hrozně se dozvím od těch lidí a hrozně mi dávají, ale je pravda, že pak jsou prostě nejrůznější ještě další, ty, že třeba, já nevím, na Facebooku je asi 2000 nebo 3000 lidí z Modřán a je to asi víc, než kolik chodí na web radnice a tak, takže... Takže osobní setkávání... Osobní setkávání jsou příjemné, ale to, články, ale jo. Prostě to... Jenom jsem chtěla říct, to je pro mě příjemný, ale kdyby si se ptal na to, co je efektivní, tak to je potom jiná otázka. No, to já, no efektivně nejlepší, když máte ty peníze, tak se koukněte na toho Babiše, jak si takže myslíte, že to dostal nahoru. Reklama, jo? Myslíte, prostě, že... kdyby neviděli občané ten billboard na každém tom, kdyby nedokázal přemluvit některý z politiků, který byli, i, nebo lidí, který byli v určitý tý, že prostě byli rádi, že prostě do té funkce budou a dělají tam třeba dobrý věci, jo? Tak mm-hmm. prostě bez toho by to nedostal nahoru. Jo? Takže to je trochu, to je asi, jak, ale mluvím o politice, jo? To je právě ta politika, že je tak, že není prostě pěkná. Dobře, děkuju. Tome, chceš? Mě by zajímalo třeba u tebe, ty, jestli jsem to správně pochopil, ty máš stránku na Facebooku, že jo? Ano. Co já vím, tak Facebook změnil trošku pravidla, to znamená, to, co to tam dáš, tak by se mělo zobrazovat míň lidem, než se zobrazovalo dřív. Všim si z toho, nebo to máš jinak? No, já teda jsem nějak ty pravidla, ani jakože vím, že má Facebook pravidlo, že je o 13, ale jakože o žádných jiných nevím. Ale... Víš, jestli to tam zaškrtlo 14 000 lidí a pak vedle toho je písmenko nebo číslo, kolik o tom mluví, tak co já vím, tak před nějakýma dvěma měsícem a před měsícem to číslo, kolik o tom mluví, bylo víc, protože cokoliv si tam dal, tak se zobrazilo víc tvým fanouškům než dneska. Nevíš o tom? Ani ne, ale jak tady paní Tylerová říkala, že má... Jako tam, jo, Tylerová. Pardon. Takže má prostě ráda ty, prostě to osobní setkávání, tak jakože já, jakože mě nevadí, ale mám dny, mám já v podstatě u sebe mám 3 druhy dnů. Den, kdy jsem prostě šťastný, je mi úplně všechno fuk. Dny, kdy jsem naštvaný, jsem strašně upjatý a dny, kdy jsem něco mezi a dokážu se strašně rychle naštvat a strašně rychle uklidnit. Takže si dokážete určitě představit, jaký den mám určitě nejradši. Že jo. Dobře. Otázka, je správně. Tak jo. Tak to je všechno, co jsem chtěla říct. Já tedy ostře nesouhlasím s tou tezí, že nejefektivnější komunikace je skrz velký peníze. Já s tím opravdu nesouhlasím. Ne? A my to všichni cí... No a vy jste říkala o Babišovi, no. Babiš komunikuje ne přes peníze, Babiš komunikuje podle mě skrz svý vyzařování, který má velice účinný, tedy jako, no. A to, že má samozřejmě média, je, to podporuje. Já mám pocit, že to nejdůležitější není kvantita těch kontaktů, ale kvalita těch kontaktů, no. I co se týče zákazníků, no. To znamená, když já mám, když nám napíšu článek nebo dělám seminář a ty lidi jsou skutečně spokojení a spokojení s tím srdcem, no, tak ta kvalita toho kontaktu je podstatně vyšší, než když já vytisknu letáky a budu je házet do každé schránky, jako se to teď dělá před těma volbama, no, politické strany. Jo, to tady mám zaplevelenou schránku a vyhazuju to do koše prostě, no, tak já si myslím, že prostě čím víc ta komunikace jde do hloubky, no, a jde skrz srdce, tím je účinnější.
Já si myslím, že to mám hodně podobně, že samozřejmě ta kavárna a ty naše sdružení se, máme svoje webové stránky, Facebook a tak dále, ale prostě to nejúžasnější tam vidím, když přijde prostě zdravý člověk z pohledu společnosti, nechá si udělat kafe od někoho, kdo prostě je třeba zrovna na vozíku nebo něco, popovídají si, skončí tam úplně všechny takové ty předsudky, popřípadě prostě mu to někdo přinese, nebo prostě, že to tam tak krásně plyne. Já teda si tady nechci nějakou zásadní reklamu, ale musím vám říct, že v ta kavárně je hrozně příjemně. Je to tam takový dost zpomalený, protože prostě obedlých a s různýma prostě chybějícíma končetinama se hrozně těžko rychle pohybuje. Takže ten svět sám o sobě je podstatně pomalejší. A pak je tam prostě takový to příjemný, že malí děti v dětském koutku neukazují na někoho, kdo vypadá trošku jinak, mami, kdo to je, ale vlastně jdou, zapnou si ten joystick na tom vozejku, trošku tam s ním pojezdějí, občas mu někdo přejede nohu a vlastně úplně přirozeně vidějí, že jenom jsme každý trošku jiný, jenom to nehodnotějí přes blond prostě a tmavý vlasy, ale přes prostě tenhle ten pocit. Myslím, že to vlastně ty děti vůbec nehodnotí. To jsme se rozhodli my, že to budeme pořád hodnotit. Takže tohle vnímám jako největší sílu prostě toho, jak my to posíláme dál. Ty maminky si to řeknou, ty další lidi si to taky řeknou a funguje to. Ale samozřejmě máme také strategický plán organizace a získáváme kontakty. Máme fundraiserku, která tu práci dělá a určitě dělá dobře a asi to k téhle době patří, ale prostě nejúčinnější je z mýho pohledu ten osobní kontakt a ta hloubka. A prostě i když to je takový jako je kliše, ale prostě ta láska. No, že to ty lidi prostě poznají. Co v tom já slyším a jak vás znám, protože já tam teda taky chodím, že tam se to potkává, tam chodím se zpomalit. Co chci říct, sakra? Jo, myslím, že pro vás je důležitý to, že tu práci děláte na 100%, že to je prostě s láskou. Můj kamarád říká, jsi tak dobrý jako tvůj poslední projekt. Jo, že dělat tu práci 100% nebo 110%, možná ještě, že bych to přehnal, je možná pro ten marketing to nejdůležitější. A přijde mi, jak vás znám všechny, takže to je vaše cesta. A možná u tebe nejvíc. A ještě tam je teda pro mě i ta právě jako velká síla toho, že ty různí naši, samozřejmě pro nás důležitý zákazník, protože z něho máme ty peníze, prostě maminky z kočárky a podobně. Ale co mi tam přijde hrozně podstatný je to, že k nám přijde prostě v září 10 úplně nepopsaných lidí, kteří jsou takový trošku nezajímaví, taky se dozbojejí, taky neumějí spoustu věcí prostě projevovat. A když přijdete v září do kavárny, tak to kafe není tak dokonalý, ale ta komunikace taky tak není dokonalá, občas si vás pletou, pánovi řeknou paní a naopak, protože mají ty naši kavárníci v hlavě úplně jiné věci. A když potom přijdete v prosinci, tak zjistíte, že už s váma tak trošku špičkujou, rozhodně poznají pohlaví, poznají i co si přejete. Když chodíte pravidelně, tak už ví, a panáčku, vy jste přišel na latte. A na konci už je to o tom, že dopomáhají tomu trenérovi, který je tam nějak provází. A my máme to štěstí, že můžeme vidět tuhle tu dlouhou cestu. A ten zákazník má vlastně to štěstí, že to může vidět s náma a úplně vlastně nezúčastněně, nic za to nedá, jenom prostě si tam udělá dobře. No, takže tohle vidím jako naše největší PR, abych použila taky aspoň jedno to odborné slovo téhle doby. Já sem patřím, tak. Pro mě mimo jiný taky příklad toho, jak jsem říkal, můžete být stejný, můžete být jiný a můžete být svý. Krásný příklad toho, jak být svý, že vy nejste 1500 kavárna, vy jste prostě ta kavárna, hotovo. No, my jsme vlastně se Zemělodkou začali přes Facebook a bylo to hodně zajímavé, že jsme vlastně jenom sdíleli to, co děláme s fotkama a lidi prostě začali přicházet nabalovat se různě přes kamarády. A tak to pro mě byla hodně zajímavá zkušenost a musím říct, že vlastně od té doby všechno organizuju na Facebooku, skoro všichni mě nějak jako kontaktujou, ne, jako i přes e-mail, ale ten Facebook je pro mě zajímavý a to i vlastně z důvodu toho, že je tam ten chat, takže já tam můžu psát a to mi hodně vyhovuje, proto čtu a nemusím to slyšet. A samozřejmě, že to vůbec jako nemůže nahradit ten osobní kontakt, že třeba teď, když chodí lidi do vily, tak pro mě, já jsem trošku taková zakletá princezna a to v tom, že
Já vlastně špatně slyším, takže když ke mně někdo přijde, tak je tak 90% šance, že mu vůbec nebudu rozumět, co říká. Ale zároveň to zakletí spočívá v tom, že mě to strašně zajímá. A že jsem jako osoba hodně interaktivní a hodně všechno jakoby propojuju. Takže když vlastně s někým mluvím, tak hned jako přemýšlím o tom, jak to spojit s něčím, co děláme, nebo co by mohl dělat on, jak prostě společně bychom mohli dělat tohle. A vlastně mám pocit, že i tohle nás posouvá s těma projektama, nejenom tohle, to zase ne, že bych jako já byla ta, která posouvá projekty, to ne, ale že vlastně jakoby ta komunikace s těma jakoby zákazníkama, tak tím, že vlastně se s lidma bavím a oni mi říkají, co je zajímá a mě napadne, no, tam toho to zajímá taky, možná byste to mohli dělat spolu a mohli bychom zároveň vytvářet tohle, tak vlastně takhle jako by se nabalujou ty lidi a takhle vlastně vznikají ty projekty, které potom jako vedou k tomu, že ty lidi dělají to, co je baví a naplňuje. Takže jako by ten osobní kontakt a to propojování je podle mě to zajímavé. Ale zároveň vlastně hledáme vhodné cesty, jakoby jak to rozšířit víc a dál, aby vlastně tam nemuselo, nebo aby vlastně vůbec k tomu osobnímu kontaktu došlo. A na to zatím nemám nějaký recept nebo tak. Já mám dotaz pro Andreu, jestli říkám dobře. Jestli u vás to kafe vážně stojí těch 5 korun? No, jenomže vy jste, jak jste tady měla tu prezentaci, tak říkala jste, že šéf vám říkal, udělejte kavárnu, kde kafe bude stát 5 korun, tak se jenom tak ptám. On totiž ten šéf, ředitel Jedličkova ústavu, Jan Pičman, měl hlavně tu myšlenku. Víš, ty jeho představy byly, protože on hrozně hezky umí, on teďkon teda skončil, ale stále tam pracuje, on hrozně hezky uměl ty lidi jako propojovat a chtěl jim najít místo, kde by se mohli scházet, ty zaměstnanci. On prvotně vždycky myslel na ty zaměstnance. No a já jsem to neudržela. A totiž to je třeba ještě větší cena, je ta nákupní, takže je dobrý, když to nemusí všechno doplácet ten ústav. Ono to totiž stálo 5 korun ze začátku, to řekla si to. Mně vždycky bylo trapný. Nebo ne 5, ale 12. Jako, že představ si kvalitní preso, přátelé. Žádná vodička, jo. Ale trvalo to do chvilku. Já se chci taky zeptat, Andrej, protože já jsem ta hnusná fundraiserka z neziskovky. Ježiš, že se to tak vyznělo, tak to jsem vůbec nechtěla. Máme já úžasnou. Já se jenom chci zeptat, vy teda fungujete jako sociální podnikání pro váš ústav, anebo vy jste jako soukromník, který je tam v nájmu, jestli se teda můžu takhle na rovinu zeptat, protože my provozujeme v rámci sociálního podnikání právě restauraci pro veřejnost, takže mě to hodně zaujalo, ten váš příspěvek. Tak se chci zeptat, jak to teda jako funguje, jestli jste organizační jako jednotka. Funguje to hodně složitě. Já to zkusím jednoduše vysvětlit. Nápad a myšlenka byla ředitele Pičmana. Díky tomu nám umožnil prostory naprosto bezplatně užívat, prostory kavárny a platí za nás jedličku v ústav veškeré energie a úklid kavárny, mytí oken, pratí koberců. Provozuje kavárnu Borůvka Praha OPS, která má ještě další služby. Takový dlouhý řetězec a řekla bych, že jako provází právě lidi s tělesným handicapem od asistování ve školách až po samostatný obchod second hand, kde prodáváme a kde zaměstnáváme lidi z tréninku. A odpověď je taková, že ten náš trénink je opravdu strašně drahý a celý ho platíme naprosto celý z OPY, z druhé výzvy podpora tréninkových pracovišť. Teďko je to už asi další výzva. A ten nám končí.
ten nám bude teď končit na konci roku a čekáme a doufáme, že bude vypsaný nový grant, který budeme žádat a my už teď víme, že ho dostaneme. Ano, to je ten vesmír a věříme tomu. A právě na tom meziobdobí jsme pro změnu z jiného grantu získali možnost najmout si a vybrat fundraiserku, která si myslím, že bude pro nás úžasná. A jenom je to střed dvou světů a my prostě v těch sociálních službách si musíme zvyknout na to, že to hold je k tomu potřeba a ona si zase zvyká na nás, ale myslím, že už jsme právě tohle období úžasně zvládli a je to fungující. A myslím si, že jsme to zase zvládli díky tomu, že to fakt všichni chceme dělat a že nás to baví a že tam potom vznikají takový jako příjemný kompromisy. No. Já nechci, aby jsme vypadali jako taková ta procházka jako růžovým sadem, ale často tam tak jako cítím, že to nějak funguje. Vždycky se nějak takhle dohodneme. Takže teďkon to bude právě hodně na ní, což je hrozně těžký. Doufám, že ne dlouhý období. Tak hlavně hodně štěstí. Prosím. Hodně štěstí. Děkujem. Ještě možná k té komunikaci se zákazníkama. Člověk, kterýho já sleduju, který se tímhletím zabývá, jmenuje se Gary Vaynerchuk, tak ten mluví o tomhletom stylu. Jeden ze stylů je klasická reklama, tyhle ty různý letáčky a tohle, o čem mluvila Eva a na co navazoval Jan. A ten styl, který provozujete všichni, jak tady jste dneska, který se já snažím provozovat, tak ten Gary ho nazývá day a požádej. To je taky hezký, jako požádej. Protože když dáváte, sdílíte a vydáváte všechny informace, Tomáš, jak to mým uším nejlíp pojmenoval, tak jsem na Facebooku zveřejňoval všechno, co se mi při dělání křížalek přihodilo. Jak jsem byl otrávený, teď jsem koukal na jeho Facebook, on tam má hraju Angry Birds, hrajete to taky. Dává a když člověk občas něco potřebuje, poraďte mě, pomožte mě tady s novým produktem, Gary Vaynerchuk říká, kupte si tu můj podělenou knihu, tak prostě občas požádáte. Tak jsem to chtěl tím možná shrnout. A pokud někdo nechcete skočit do řeči, mě by zajímalo ještě to, byl rád, kdybychom se k tomu dostali, to poslání, jak tady o tom mluvil Jan na začátku, jestli o tom, Andrea o tom mluvila, jestli o tom přemýšlíte a jak se k něčemu takovému dostat, nebo já jsem to dost viděl a vidím jako synonymum povolání, poslání, jako že mě něco volá, mně přijde, že jako, že mě to prostě jakoby přitahuje, něco mi tam pošle, tohleto téma, poslání, prostě jak o tom přemýšlíte, kdo, jak to případně hledat. No, já právě tím, jak jsem, jak říkám, už prošla ten další vývoj za ten svůj život a vlastně tím, že jsem se jako odvinula prostě od nějaký, jo, jako vlastně něčeho, až prostě jsem, tak já si myslím, že to má člověk určitým způsobem v sobě, že přitom cítí prostě, to je ono a jde o to, že vlastně, jak se to nějak třeba filozoficky nějak uvědomí, anebo prostě nějak empirii, jako třeba u mě, já jsem se, když já říkám, jako v dětství jsem si nepamatuju, že bych tohle nějak prožívala, že bych si říkala, jako třeba, že ty jsi takhle schopnej už takhle odmala si vymyslet tohle, protože to je jako, já jsem byla jako víc celkem jako normální dítě. Teda jako v normální neznamená, že když nejsi normální, že to je špatný, jo? Jako byla jsem prostě takový jako běžný dítě a tohle jsem ani nějak nepocítila. Pak jsem chtěla třeba být tou vědkyní, to mi přišlo jako takový poslání, právě něco nového objevit a tak podobně, jak se ukázalo, že na to úplně nejsem ten typ nad tím bádáním, nad tím kladívkem, nad těma atomama, protože zase musíte mít i další vlastnosti, abyste to byl schopný provozovat, ale právě pak, jak jsem, a to, jako když bych prostě, nebo se stýkám s lidma, kteří jako říkají prostě o tom, že o nějaký cíl, tohle, že vlastně to má člověk nějak dojít v určitém fázi života prostě někam, když je na to připravený, že to přijde a tak, prostě takový ty alternativní vlastně pohledy na svět, tady jako ta naše společnost je taková, že
tím, jak je ateistická tak část lidí, což já musím říct, že jsem pocházela z ateistických rodin od první republiky, tak tomuhle jakoby ze začátku nevěří, nebo tak, až prostě na něj musí mrknout to boží oko. A nebo částečně zase ty lidi, kteří třeba opravdu hodně, jako věří takovým tím institucionalizovaným způsobem, tak zase tam jsou různý ty tabu k tomuhle, že jo. A vlastně ty říkají jako vlastně, že to vlastně nějak přijde v tom životě. Tak já jako, když takhle to sleduju, jak to bylo, tak jsem vlastně, ten zlom byl opravdu, jsem přešla do jiný skupiny lidí a těch ekologů a teď vlastně jsem, protože předtím teda ty nespravedlnosti byly taky, ale tak se mi nedotýkaly, jo. Já teď opravdu prostě ty, jako kolikrát i třeba se na ty nevládní organizace, které jsou v ekologii, říkali, to jsou teroristi a dělají to za peníze. A tohle to vůbec není pravda. Ty lidi tím žijou, dost často žijou opravdu za nízký náklady, nebo až prostě, jako bych řekla, úplně prostě na... prostě necítí potřebu mít ten komerční způsob života, ale je to těžký život třeba v mnoha případech. A opravdu to prostě si myslí a cítí to a bojují za to. Někdy, jak Petr Kužvar tuhle napsal teďka, jak chtějí bořit ten dům zase na rohu toho Václavského náměstí, tak tam je pán, který jako, protože všechny nevládní organizace vyloučili, takže je tam pán, který jako vlastník se přihlásil, jako ho přemluvili, aby se teda, protože on se může přihlásit a brzdí to ten proces a ten investor ho prostě vydírá a Petr Kužvart napsal takovou krásnou větu do mailu, říkal, neprojdou prostě. Já jako, slyším. Jo, cejti, já jsem to možná, protože jsem to trochu jako zamotávala, jde o to, že máte takový pocit, že prostě jste něco prostě zase poposunuli, jste třeba zachránili ten dům nebo že prostě to zlo jste někde trošičku zastavili a že prostě ten pocit je to jako jo, to vlastně v té chvíli cítíte, že to je to, kde byste měli stát na té straně, člověk, když třeba to sobě, přijde to určitý, jakoby samo s tou akcí, říkáte života. Si, tady prostě mám stát a za to bojovat, i když to může mít pro vás nějaký negativní důsledky. Tady mám stát je pěkný termín, za čím si stojíte, že ano, prostě je možná dobrá otázka. Cítíte, to je ono, no. A člověk to má v sobě, slyším u tebe, že je to hodně o tom, pan Dejmal, že prostě lidi přijde. Ano, že jako by to nějak přišlo prostě. Mně taky přijde, že člověk, ale pak se potká... to probudilo ve mně, jo. No, to je, že ty lidi to můžou probudit. Setkání s lidma, ty správní setkání lidi. S lidma a v těch akcích, že prostě cítíte, že vylezete jak říkám, na tu barikádu a pak prostě to někde nedopadne dobře, ale cítíte, že jste tam měl stát, abyste to se snažil poposunout, že jste udělal všechno, co jste mohl, aby k tomu nedošlo. Já nevím teda, jak vy, já mám pocit, že do velké míry dělám to, co dělají ostatní a obklopit se s podobně smýšlejícíma lidma nebo inspirativníma lidma pro mě znamená, že já dělám inspirativnější věci, že mně přijde, aspoň to slyším, ano, ano. Obklopit se pro mě správnýma lidma je klíčový, důležitý. Vlastně tu skupinu, kde... Děkuju. Pojďme dál. Poslání. Musím se nadechnout. No, tak, zase mluvím. A no, já si myslím, že moje osobní poslání je dělat jakože lidi šťastný. Ať už třeba s randou, nebo tím, že přijdou balíčky. A nebo prostě já nevím, já už jsem byl dřív takový strašně takový šťastný kluk, ani nevím proč. Prostě jsem dokázal jakože dost lidí prostě rozveselit. Ale taky si myslím, že žádný člověk nemá úplně jakože jasný to poslání. Že třeba představíme si panáčka za 1000 let, kdy bude iPhone 54, kameny, co budou oživovat lidi. A třeba když mu bude, já nevím, 30, tak bude mít poslání, budu zabíjet lidi, až mu bude 50, vystuduje medicínu a řekne si, moje poslání je oživovat lidi. No, takže to poslání se všelijak mění v podstatě v situaci, kterou jakože máme. No, to je všechno, co jsem chtěla říct a to je všechno. To je výborný, Tomáče, já tě pozvu na svý semináře jako speakera.
Já k tomu vlastně vůbec nemám co dodat. No. Poslání se skutečně mění, no. A my máme takový pocit, že musíme najít to poslání, no, to veliký, to jednou provždy, no, a to těžko jde, no. Já jsem k tomu chtěl říct ještě takovou maličkost, že ono nám tady to povolání a to poslání spadá teď trošinku pojmově do jednoho hrnce, což je OK, ale že pro mě je hodně důležitý, co je to, co volá, nebo co je to, co mě někam posílá. No? Když jsem to já, tak to není poslání nebo povolání. No? To, co volá, nebo to, co posílá, musí být vždycky něco, co je větší než já. No? Ať už je to, ať jsou to lidi, jak ty říkáš, že děláš lidi šťastnými tvýma křížalama, no? A nejen čajička a všechno možné a čokoládičky a Facebook, no. Nebo je to v podstatě příroda, nebo je to prostě jo, životní prostředí, nebo je to ještě něco většího, je to společnost a tak dále. A to je to důležité. Tam je ten mezník, protože když to poslání je nahromadit co nejvíc peněz, no, pro mě, no, tak to nebude fungovat. Když to poslání je ale nahromadit co nejvíc peněz pro nějakou úžasnou úžasný projekt, no, tak to může samozřejmě být poslání, no. A tam já vidím ty rozdíly, no. To je jen taková poznámka. Já si uvědomuju, že poslání jsem hrozně dlouho vůbec neřešila a vlastně spíš bych se vrátila k tomu, když jsem se rozhodovala, jako co bych chtěla být, tak se nás paní učitelka na to ptala ve škole, já jsem pak jela v autobuse a někdo říkal, chtěla bych pomáhat lidem, jako nějakým souvětí, a tak jsem druhý den věděla, co bych chtěla být, chtěla bych pomáhat lidem a vůbec mě jako v životě nenapadlo, pak jsem teda chtěla být keramička, to jsem taky nevěděla, co znamená, tak mi to přišlo, že budu aspoň se odlišovat od těch ostatních a třeba chce každý pomáhat lidem, ale být keramička, co to asi bude. A prostě tak se to postupně vyvíjelo a vlastně do Jidličkova ústavu a do Bohnic, teď myslím pracovně, jsem se dostala, protože jsem potřebovala nájem, takže jsem si šla někam vydělávat. Vůbec jsem netušila, že když přijdu do toho ústavu, že mi to bude připadat úplně přirozený a normální a příjemný. Ještě ta představa, že jsem vychovatelka, jo, v 19. být vychovatelka, no není to úžasný, takhle brzo. Ještě jsem si myslela, že mě budou fakt občas i poslouchat, což jsem se mýlila. A vlastně jsem to tak jako průběžně docházela k tomu, že tam je mi dobře, tohle mě baví, tohle mi přijde přirozený. Někdo radši bude u počítače, než aby se na ty lidi podíval. Já zase radši budu s nima, jenom ať ode mě nikdo nechce na počítači. A postupně se mi to jakoby si takhle vyvíjelo. A teďkon až zpětně se na to umím podívat, že děkuju za to, že jsem přišla s něčím, já nechci to ani nazývat darem, ale tak nějak mám pocit, že jsme tady každý s nějakým tím darem a že můžu ten svůj dar využívat v prostředí, kde mi je dobře, s lidma, s kterýma mi je dobře a ještě tam cítím tu smysluplnost. Tak nevím, jestli jsem ti odpověděla, ale takhle to nějak mám. Prosím. No, pro mě poslání hodně zásadní a dlouho jsem se myslela, že se ho musím nějakým způsobem najít, že ho musím někde hledat, nebo že se ho musím vytvořit. A potom, jako, co pro mě bylo zásadní, tak si uvědomit, že vlastně, nebo spíš jako nějak vnitřně prožít, že když člověk kouká, jak roste tráva, nebo liste na stromek, nebo jak se chovají zvířata, tak je úplně jasný, že mají poslání a že ho naplňujou, aniž bez jako vůbec jakkoliv šli jinam, že prostě ta tráva roste a že všechno na světě to poslání má. Že vlastně já mám pocit, že to poslání je jakoby jedno, že je nějaký univerzální poslání a že tím, jak vlastně jsme jako různý projevy té energie jedný, tak vlastně stejně tak máme různý projevy toho poslání. Že vlastně jakoby to poslání je nějaký jedno a teď já jsem zrovna v této formě a moje forma má takovouhle manifestaci toho poslání. A jakoby jakým způsobem
se na to poslání napojit, tak si myslím, že je to právě ta nějaká touha, nějaká emoce, která mě tam vede. A vlastně všichni hodně mluvili o tom, jakoby pomáhat lidem. Tak přijde mi to, jak jsem mluvila předtím o tom, aby naše činy vlastně končily v druhých, že to je pořád jako, že mluvíme trošku o tom samém s různýma způsobama. Stejně jako ty různý lidi vlastně to univerzální poslání vyjadřují různýma způsobama. A jako osobně mi to všechno dává smysl a zapadá hlavně proto, že mám pocit, že vlastně kdyby jsme všichni lidi jakoby se naladili na to svoje poslání a dělali to a naplňovalo nás to, takže bychom vlastně zároveň jako plnili nějaký článek v tom celku, jakože nevím, jak to úplně přesně vyjádřit, ale že když si představíme puclíky a máme prostě nějaký obrázek puclíku, tak vlastně všichni, aby jsme každý jeden puclík a aby jsme to prostě vytvořili, ten obrázek, tak prostě, že jako mám pocit, že se tím dá hodně věcí vyřešit, když lidi jako fakt začnou spíš naplňovat svoje poslání, než hromadit peníze nebo se starat prostě o věci, které vlastně končí u nich a které jim vlastně ani jako nedělají šťastný, ale vytvářejí jim utrpení. Tak nevím, jestli jsem to úplně dokázala vyjádřit, ne? Každopádně mi to přijde jako důležitý, aby vlastně člověk se věnoval nějakému tomu jakoby osobnímu rozvoji, kterého může vlastně k tomu poslání dovíst. A mám pocit, že vlastně i jakoby s tím potom přichází všechno ostatní, že vlastně i ty peníze jsou jako, že to hodně jde o to, jaký k ním mám přístup a můžu na tom pracovat, na tom, abych jako měnila ten přístup a že všechno je hodně o tom, jakoby jak člověk pracuje sám se sebou, aby vlastně vytvářel jako to štěstí nejenom v sobě, ale i v druhých lidech. Máte někdo otázky? A mě by, když se ptáš, tak mě, já teda se furt, nechcete... Paní místostarostku, ohledně těch ovcí, tou bejvalou. Vy jste právě říkala, že jsou místa, kde vlastně ty ovce jakoby nemůžou pobíhat, co se týká nějakých těch sídlišť a podobně. Řešili jste nějaké věci ohledně toho, že jsou samozřejmě místa, kde jsou pejskaři a ty mají prostě musí sbírat ty své hovínka a ty ovce jsou teda vypouštěny jakoby do jiných prostor, nebo jak to řešíte s tímhle? Právě to je komplikovaný. Takhle, opravdu tady ve městě to nemůže být jako někde na horách, kde prostě vypustí ovce a někam jdou. Tady prostě tady je kolem toho ohradník, prostě zapíchají tyče s elektrickým proudem a jednak, aby ty ovce se nikam nerozutekly, aby asi nikdo neukradl a aby tam nešli pejsci. Takže je i varování tam pro pejskaře, že je tam nesmí pouštět. Potom takový problém, jako, že to opravdu nemůžete dát úplně na sídliště, kde se běžně pohybují děti a tak je opravdu velký výskyt exkrementů potom. Jo. My jsme i řešili... Takže ty pejskaři, pardon, že skáču do řeči, nesmí do těch míst, kde jsou ovce? No samozřejmě, to je ohrazený, to se třeba dělá tak, že se přesouvají po té lokalitě, jo, ale jsou ohrazený, protože to by vám, asi by je nějak, jim nějak ublížili nebo tak, jo, nebo vyděsili, prostě to stádo je ohrazený i na té šabatce, tam zase, aby někam asi neuteklo, jsou tam komunikace, jo, že to je... zvlášť. No, prostě přesouvá se to a kdybyste měl, tak můžu poslat, jsem se zapisovala takový podrobnější nějaký k tomu, prostě kdybyste měl zájem, tam je to všechno popsané, co se má, co se nemá dělat, co jsou problémy a tak, tak to můžu poslat. Já jsem se chtěl zeptat, Tomáše, mohl bych, co ti to dalo, co ti to vzalo, doporučil bys to jiným dětem jako něco, co je dobrý vyzkoušet, jak se na to svý podnikání díváš teďka zpětně, když bys se podíváš prostě na začátek, co jsi všechno zažil, jaký to bylo, doporučuješ to nebo ne, no, co jo, co ne?
Jakože je nutný to někdy omezit. Dá si třeba týden pauzu po, já nevím, 3 týdnech dělání, protože potom už prostě byl den, kdy jsem už vážně nemohl. Šel jsem prostě beze slov spát, prostě jsem padnul a do 5 vteřin jsem usnul. No, já nevím, jak bych na to jinak odpověděl, jakože je nutný si přitom dávat pauzy. Samozřejmě získá to dítě tím, získá nějaké zkušenosti, třeba až mu bude 19, tak začne samopodnikat a získá takhle ty základy v podstatě třeba. A to je podle mě tak všechno, co bych tomu řekl. Podle mě ty jsi krásný příklad toho, jak podnikat i pro dospělý, pro hodně dospělých. Minimálně já tě jako příklad používám. A přijde mi i jako veliký moudro slyšet, Jan to vlastně taky říkal, že to dělá, když možná v jiný míře, dávat si pauzy. Mně přijde, že když se moc pracuje, tak je to jako s jídlem, že se člověk může přejíst. A teď zase, když je člověk v tlaku složenek, tak nemůže, že jo? Tak to je důležitý. Hele, co ve škole? Ovlivnilo to nějak školu? No, chodíš do známkovací školy, kde se známkuje? No, normálně do základky. Stíháš? Stíhám v pohodě. Jo. Máte úkoly domácí? No, máme, jenže já už jsem prostě jsem takový typ, který přes den, kdy přijde ze školy, je Bůh ví, kde se někde lítá. A já nevím proč, ale už asi od 3. roku jsem si úkoly vždycky dělala ráno a vůbec mi to nedělalo problémy. Dobrý. To třeba moje ségra, ty už je 21, někdy už ve 2. třídě, ona dřív krasobruslila, tak mám to. A tak ona už někdy ve 2. třídě prostě vstávala strašně brzo, potom šla do školy, potom hned potom jezdila do Prahy na trénink a potom teprve jela až domů. Teď to bylo v podstatě stejný, vstává v 5 hodin, přes den je v mekáči a pak má ještě dost často noční, takže já nevím, já to takhle prostě mám, ale třeba tátu ráno neprobudím. Tak můžu ještě jednu otázku? Ano. Ty jsi docela, aspoň si myslím, slavný člověk. Má ta sláva, nebo to renomé minimálně ve světě internetu, nějaký stinný stránky, něco, na co bys upozornil lidi, kteří by se chtěli touhletou cestou vydat? Nebo je to všechno parádní? No, já teda jakože o žádných stinných stránkách nevím. Jsem totiž rád, že mám tolik fanoušků, protože jakože když mě ten internet zná, tak jsem takový známej po většinu a jako nic bych tomu nevytknul. Já teď mám jenom otázku pro lidi, tady pro publikum, co tu zbylo. Já nevím proč, já strašně rád pracuju s publikem, protože já když vidím, jak prostě někdo mluví a ty ostatní pomalu ho tak jako poslouchaj, ale třeba na víčka si namaluju oči, ale spí přitom, že je to strašně zajímá, že jo? No, tak mě strašně baví se těch lidí ptát, a jo, on už ten mikrofon zmizel, no to je jedno. Že mě by zajímalo, jestli tady těch 5-6 lidí by tady promluvilo nějakých, co se třeba nestydí, nebo tak něco nebojí, snad to nezabije, tak jakože jaký si myslíte, že je vaše poslání? Ono se sice furt mění, ale jakože teď momentálně, jaký vy máte poslání, že bychom se k tomu vrátili? Tomášku, já jsem s tebe konsternovaný, protože mám 4 děti, i v těch velikostech, jako seš ty. A ty jsi řekl hrozně hezkou věc, ani jsi to možná neuvědomil, že to poslání se opravdu mění během toho života. Ale v podstatě se domnívám třeba já, že poslání je opravdu pomáhat druhým. Protože ta podstata je, co dáš, to dostaneš. Ono to je hrozně jednoduchý ve všem, i v tom biznisu. Co do toho dáš, to se ti zase vrátí. A samozřejmě spousta lidí je krátkozrakých, vydělává veliký prachy, ale pak je to stejně jednou nějakým způsobem umele.
Takže na tvoji otázku, poslání je pomáhat lidem, ale ono se to poslání ještě tak během té cesty pořád někde směřuje, ale furt ten výsledek je, že někomu pomáháš a ono ti potom bude pomáháno. Takže to je za publikum za mě. Já jsem Radovan. Tak dalších 5 lidí. Já teda neřeknu mé konkrétní poslání, já jsem si jenom z vás tří hlavně, protože vy jste to o sobě řekli. Já jsem ve fázi, kdy hledám, jako když jsem něco ukončil a vstupuju někam, kde vůbec nevím, co to má být. A jsem strašně rád, že tady nepadla taková ta hloupá otázka, jak se to poslání najde, protože mě naštvalo. A vy jste na to dali naprosto nepřímo odpověď, jako Jan vlastně začal tím, poslání je něco většího, není to to, co chci já, je to to, co buď volá, nebo mě někam posílá, když je to povolání. A mě strašně fascinuje, jak je to jednoduché, že Andrea si potřebovala vydělat na nájem. Tomáš si potřeboval vydělat na počítač u tebe, Jane, konstelace si pamatuju, myslím, že ti nějaká žena řekla, buď půjdeš na konstelace, anebo půjdeš, jako jo. Takže byla v tu dobu taky větší, jako jo. Jak jsou ty velké věci, které nejsou já, jo, jak jsou strašně jednoduché. Že já jsem se tady fakt nad tím zalamoval, protože už se nad tím zalamuju nějaký měsíc, co bude dál a vymýšlím takový ty konstrukce Eiffelovy věže, jo, jak by tam mohlo být 1 000 000 příčníků a 10 000 000 nítů, jo, a přitom by stačilo se podívat, aha, zítra mě už nedojdou peníze a z čeho zaplatím nájem. Tamhle jsou špinavý výlohy, že bych je umyl, jo. Takže toto je pro mě strašný hezký výsledek z té panelové diskuze. Ta jednoduchost. No? Další 4 lidi. Nenutě, šišmara, to je vydírání tady. Vydírání publika. Však jo. No jo. Je to. Takže dobrý den, já jsem Michal Ouřada. Já tady sedím trošku za panem kameramanem, tak nejsem tolik vidět. Ale já jsem na to svý poslání, já teda představím tak trošku, co dělám. My máme projekt s kamarádem, kterým motivujeme lidi k běhu nebo k nějakému aktivnějšímu životu. A já jsem vlastně na to svoje poslání tohle to dělat. I docela jsem, jako trošku se pochlubím, docela dosahujem teď dobrých výsledků těch lidí, co už jsme tomu pohybu motivovali a který vlastně už jsou tím naplnění v tom životě. A kdy já jsem na to přišel, na to svoje poslání, teda je mi rozběhni to CZ, ano, Tomáš to tamhle napsal. A kdy jsem na to přišel, mě 24 mi bude na podzim, a já jsem prožil jako normální dětství, krásný, asi jako Tomáš, ale stala se mi prostě taková tragédie v rodině, kde jsem přišel o sourozence 2 a tou věcí nešťastnou jsem se vlastně ocitl na to své poslání, protože nevěděl jsem absolutně, jak se z toho dostat. Dostalo se to, je to 3-4 roky. Přijel jsem, já studuju Budějovicí, přijel jsem domů do Chebu a rodina totálně oddělaná, takže jsem absolutně nevěděl, jak se k tomu postavit. Až za mnou přišel kamarád, nevím, o 3 dny později, o 4, ať si s ním jdu prostě na fotbalový trénink zaběhat, vyběhat. Tam jsem zjistil prostě, že člověk najednou při tom pohybu nachází ve věcech rovinu. Dokázal jsem se s ním díky tomu smířit. Vlastně druhý den trénink nebyl fotbalový, takže mi nezbývalo než obou tenisky a jít si zaběhat za město. A našel jsem tomto rovinu, díky tomu jsem se tomu dokázal smířit bez psychologa, prostě bez toho, co musela absolvovat moje rodina. A vlastně tím svým projektem teď u lidem ukazovat, že i tou jednoduchostí, jako je třeba vzít si boty, vyběhnout za město, opustit takovou ten konzum, když se o tom takhle mluvilo, tak i tou jednoduchostí se dá prostě najít cesta, kdy člověk se najde, kdy najde rovinu. A takhle vlastně jsem přišel na nějaké takovéto svoje poslání a přišlo mi to taky vlastně, i když nešťastnou událostí, ale když ono to možná vyzní někdy, když to říkám, tak to vyznívá hnusně, ale jsem s tím smířeným, že už sourozencům život nevrátím a děkuji jim za tohle, že ještě tou svojí smrtí se mnou rozloučili tímhle tím, že mi dali to moje poslání. Jinak děkuji Tomášovi i vám všem, že vlastně existují i lidi, další lidi, kteří to mají tak nějak podobně. No.
Tak já se jmenuji Zuzana a v podstatě já to poslání už strašně dlouho hledám, takže vlastně pořád tak mám pocit, že to jako pořád ještě není ono a vždycky dělám nějaký další projekt nebo něco dalšího. Jsou to věci různý, z různých oborů a vlastně poslední dobou čím dál víc přestávám hledat a začínám tak jako se dostávat do nějaký harmonie a klidu, takže mám takový pocit, že bych třeba mohla najít, nebo že bych se mohla, jako cítím se vlastně najednou spokojená, i když vlastně jako úplně nemám to poslání, nebo nemám tu odpověď ještě, ale myslím, že takhle to má být, no. Já jestli můžu ještě maličkost k tomu, Pavel to krásně shrnul, protože ty jsi říkal, Tomáš chtěl vydělat na počítač, ty jsi chtěla vydělat na nájem. Mě skutečně na první konstelaci poslala moje tehdejší přítelkyně, jakože není zbytí. No? A to bylo před 15 lety a od té doby jsem napsal spoustu knížek a dělám konstelace. Ale já mám totiž pocit, že to hledání samo o sobě je skoro překážkou toho nalezení. No, existuje takový výrok, myslím, že to byl Albert Einstein, který první řekl, že řešení je vždycky v opačném směru, řešení leží v opačném směru než problém. No. A v konstelačně je to krásně jaksi znázornitelný, protože když já postavím klienta, postavím tam někoho za jeho problém, tak celá ta práce spočívá v tom toho klienta otočit od toho problému, no, a potom já mám ten problém v zádech, jo, a můžu se o něj opřít, jo, jako třeba o předky, nebo o něco, co mě podporuje, no. A já mám pocit, že s tím posláním je to tak trošinku podobně, no. Dokavať já hledám, tak já nevidím vlastně to, po čem šlapu. Poslání nikdy nevisí někde v oblacích, jo, nebo na nebi, jo, ale leží na chodníku, no? Leží v těch malých věcech, které najednou já zvednu, no? A ono je to nějaká šipka a já jdu podle té šipky a tam je další šipka a najednou se z toho rozvine úžasná věc. No? Takže to je moje zkušenost s posláním a s hledáním. No? Jestli můžu doplnit, já jsem to původně nechtěla říct, ale teďka to vlastně tak jako vyplynulo. Ono to, že někdy nemáme ty peníze, jako jsou takový vlastně lidi, kteří jako asi třeba by usilovali, i kdyby ty peníze měli. Já si teda jako kladu taky kolikrát otázku, jak by to bylo, kdybych třeba se bohatě vdala, nebo nějaká taková nesmyslná věc, po který jsem teda nikdy netoužila, ale já jsem vlastně taky jakoby ten směr našla tím, že jsem potřebovala jako změnit tu profesi, protože jsem říkala, tak ty jaderní elektrárny asi už nepůjdou tak jakoby, tak bude potřeba někam jinam, abych minimálně spolu uživila rodinu. Takže já jsem vlastně do toho životního prostředí taky přešla proto, abych prostě si vydělala ty peníze. A říkám si, co bych třeba dělala, kdybych opravdu, jestli bych třeba byla tak uvědomila, že bych pak začala říkat opravdu a prostě budu dělat třeba nějakou charitativní akce a to, ale asi by to nemělo, protože nejsem zase, jako myslím si, zase jsem sice trochu usilovný člověk, ale je pravda, že když třeba, že nejlíp se úkoluju třeba termínama, a když pak je ten termín na článek, tak ho fakt napíšu. 14 dní předtím si tam popisuju nějaký věty, jak ničemu to moc nevede. Takže je pravda, že i někdy to, že vlastně potřebujeme ty peníze, nás dovedlo do těch situací, kde, protože já jsem taky nešla tam s tím, že by hledala nějaký poslání, to až vlastně najednou jsem zříkala, no hele, tady vlastně v té společnosti se děje tohle a to přece nemůžem dopustit, jo. Prostě ta demokracie se musíme to změnit, jo. Ale já taky jsem tam šla proto, abych prostě uživila rodinu a... Že je fakt, že když člověk nemá kafe, tak musí vymyslet jiný zdroj energie. A když má kafe, tak jede na kafi. Nebo jedeme po kolejích, najednou skončí koleje, že už nemám peníze na ty koleje, tak jak jsem na ně byl zvyklý, budu muset vymyslet jiný koleje. To je fakt, protože... Super. Tome, ty ještě asi chceš ještě další dva lidi nebo kolik. Já se na hodinky koukám, za 3 minuty bychom měli končit, tak to nějak Tome zakončí. Jestli ještě dalšíma lidma, nebo Míša ještě by chtěla. Já jenom jsem chtěla reagovat na ty peníze, že mám pocit, že to není úplně moc důležitý, co vlastně jakoby nás k tomu převede, že
jako mám hodně pocit, že je to o nějakém jako vnitřním nalazení, jakoby naladit se na to, co opravdu chci a jako otevřít se tomu a že potom prostě to nějak jakoby samo přijde a přes co to přijde, je v podstatě jedno, jestli to přijde přes to, že mám potřebu, že prostě nemám peníze a hledám nějaké zaměstnání a najednou je to ono to, co prostě fakt chci dělat, anebo přes to, že jako se stane něco špatného, nějaká tragédie, nebo jako, že mám pocit, že jako, co je zásadní, tak to vnitřní jako nalezení na to, na ta harmonie, jak tady taky zaznělo, a jako ta touha, nalezení na to touha a na to, co vlastně jako vědět, co chci zažívat, co chci prožívat a že potom věřit, že to přijde. Zkusíš nějakou tečku, Tome? Tečku. Nebo je tady ještě, nebo je tady ještě někdo, kdo má pocit, že potřebuje určitě něco říct? Co nezaznělo? Tak udělej tečku. Čup. Přesně. Jenom jak se tady bavilo o tom hledání, jak to poslání máte najít, tak ze své zkušenosti a i to, co vidím u svých přátel, tak si myslím, že ten způsob, jak to najdete, máte každý svůj a je to na vás. Můžete se inspirovat od ostatních, ale máte svůj způsob, jak to najít a myslím, že když budeme chtít, tak na ně každý přijde. Někteří z panelistů se tváří, že to byla tečka, tak já ji teda vemu jako tečku. Moc vám děkuju s kamarádama, je tady hodně dneska v té malinké skupince, se bavíme o tom, že potřebujeme kostel, že mnozí z nás nechodíme do kostela, jak chodili naši předci běžně, jak chodí lidi v určitých částech světa. Jsme byli teďka únor, kus března v Izraeli, v Jordánsku, já jsem si tam znova připomněl, jak je tohleto důležitý, jak ty lidi, kteří chodí do něčeho takového, pravidelně si připomenout, o co jde. Pro mě je kostel o tom, tak o co jsou vyrovnanější, o co jsou víc v souladu sami se sebou, o co vědí víc, kdo jsou. A pro mě je tohle vždycky ten kostel, že já si tyhle ty srazy připomenu prostě o co jde a připomenu si, že existují další podobně divní lidi a, v různých oblastech života. A já jsem si tady popsal zase hromadu papírů, nabral jsem moc, tak minimálně za sebe děkuju, že jsme to měli možnost zase absolvovat.